Myslím si, že jestli se teda nepletu, tak působilo to na mě, že většina těch písniček, které jste hráli, byly staršího data, že byly třeba ještě z 80. let. Jako si to vycítil? No, třeba dneska tady zazněla píseň o toaletním papíru, což třeba v těch 80. letech to bylo docela dobré téma, takové téměř subverzivní.